je to zač, ten tvůj problém je rváč, pere se s tebou, dokud tě neudolá. Říkám ti, zůstaň v pohodě, nech věci náhodě, problémy odplujou ti po vodě. Zůstaň v pohodě, nech věci náhodě, problémy odplujou ti po vodě. Tak když se ti zdá, že už tě tvůj problém má, tak nestrať nervy, když ti tvůj oheň zasí.